Tak, zdravím přátelé, vítejte u dnešního videa. Dneska si ukážeme výsev řetkviček, který právě teďka jdu dělat, a vysazování salátů. Řetkvičky a saláty budu pěstovat krásně vedle sebe. Budu vysévat řetkvičky a do meziřádku budu dávat salát. Řetkvičky stihnou krásně rychle vyrůst a nestane se to, že by je salát přerostl nebo zastínil, a krásně vedle sebe můžou růst a každá prosperovat. Vysévat řetkvičky a vysazovat salát budu tady do tohoto vyvýšeného záhonu, který si musím ještě prokypřit, a potom do něj ještě nasypu jeden pytel tady tohoto zahradnického substrátu. Jeden takovýhle pytlík má 20 litrů, tak to doplním i o nějakou zeminu novou, a potom už se vrhnu jenom do výsevu řetkviček a vysazování salátů. Vysazovat saláty budou tyto krásné sazenice. Musím se přiznat, že sazenice salátů jsem si koupil, protože zrovna sazenice salátů je něco, co mi nejde moc dobře předpěstovat, vypěstovat. Takže jsem si je raději pořídil, abych si ušetřil starosti. A tyhle vypadají opravdu hodně, hodně krásně. A co se týče řetkviček, který budu vysévat, tak se jedná tady o tuhle tu německou osivářskou firmu. Je to řetkvičkové trio. Jsou to tři typy řetkviček, které jsou namíchané do sebe v jednom pytlíčku se semenama. A my je teda tam vysejeme. Tady krásně vidíte, nebo nevidíte, vidíme, nevím. Se to nechce zaostřit. Každopádně prostě tady ukazujou, že řetkvičky se mají vysévat do 1 cm. Já říkám, že řetkvičky se můžou vysévat 1 až 3 cm do hloubky. A rozestup mezi řetkvičkama by měl být na délku 2 cm a na šířku 15 cm. Jo? Takže meziřádek by měl být široký 15 cm. A my do toho meziřádku budeme vysazovat ty saláty. Tak já už to nebudu dále okecávat, vrhneme se na to. Já si to teďka jdu prokypřit a jdeme na to. Takhle si tu půdu krásně provzdušníme. A prokypříme, aby nám krásně šlo dělat rýhy, do kterých budeme vysévat řetkvičky. A řetkvičkám se v tom krásně dařilo. Během toho prokypření samozřejmě můžeme vytáhnout různý nežádoucí bordel, který v tom záhonu je. Není to nic těžkého. A tyto vyvýšené záhony už jsou trošku starší. Tyhle si vyvýšené záhony jsem postavil před 3 roky. A za ty 3 roky stále nějak fungují. Samozřejmě tenhle rok už je budu asi obměňovat a budu vyrábět nové záhony vyvýšené, které
a tyhle záhony vyměním, tedy těmi novými je nahradím. Takže si můžeme potom udělat i případně nějaký video z toho, jak stavím nový vyvýšený záhony. Pokud vás to zajímá, jak to dělám, co všechno dělám kolem vyvýšených záhonů, tak určitě můžete napsat do komentáře a já to samozřejmě můžu zahrnout všechny ty informace do toho videa, který se bude týkat stavby vyvýšených záhonů. Tak, to bychom, přátelé, měli. Je to prokypřený, provzdušnění. Teďka jsem si, přátelé, přinesl hrabičky. A vezmeme ten substrát, zkusíme ho tady nějak rozsypat rovnoměrně. Tak, to by bylo. A teďka si ho rozbijeme hrabičkama, ty větší kusy. Musím říct, že ta půda krásně voní, ten substrát. Tak. Mícháme to. V podstatě těma hrabičkama to ještě taky prokypříme. Zkontrolujeme, že tam není žádný nežádoucí nepořádek, jako třeba starý spadaný listí z minulého roka. Tak. Teďka už to, přátelé, jenom uhrabeme. A udusáme, aby nám do toho šlo krásně provádět výsev a vysazování salátů. Jestli si někteří, přátelé, pamatujete video z minulého roku, tak jsem vyséval řetkvičky a do meziřádku vedle nich jsem vyséval mrkev. To samozřejmě jde, přátelé, udělat taky, ale změna je život a já jsem se rozhodl tento rok pěstovat řetkvičky spolu se saláty. Jinak, přátelé, řetkvičky bychom měli vysévat v polovině března, nebo opozdilci jako my to můžou stihnout podle mě krásně i bez problému na konci března. Samozřejmě, když se vám to povede stihnout dřív, tak je to lepší, když ne, tak by se nemělo nic dít. Tak, přátelé, tím bychom to měli hotový. Je to připravený a já se pustím tedy do toho výsevu těch řetkviček a vysazování sazenic salátu.
krásný vyvýšený záhon, ze kterého můžete mít hromadu zeleniny. Tak. Tak, přátelé, někdo v komentářích mi krásně radil, že rýhu nemusím nutně vytvářet motičkou, ale že si jde vytvořit krásně rýhu i prknem. Takže já tady, přátelé, pro tentokrát mám prkno. Jsem se to rozhodl zkusit. Začnu si tvořit rýhu. A jak vidíte, dotyčnej měl pravdu. Rýha jde krásně vytvořit i prknem. Já si myslím, že to máme přesně tak ty 2 až 3 cm, jak říkám, že to je taky úplně v klidu a v pořádku ještě takto do hloubky, ale samozřejmě na pytlíčku se píše 1 cm, tak to nechám na vás. Tak já si vezmu tady to řetkvičkové trio. A zkusím řetkvičky vysejt ne na husto, ale hezky řídce, abych neměl zbytečně trápení potom s tím, že bych musel řetkvičky vyjednocovat. Protože to chce, jestli to člověk bere takhle, tak na to by měl mít správně čas. A já času moc nemám, takže abych si ušetřil trošku práce a času, tak se budu snažit udělat řídkej výsev řetkviček, abych to pak nemusel, jak říkám, vyjednocovat. Jsem opravdu zvědavý na to, co z toho vyroste. Tyhle semínka zkouším poprvé, ale od stejné německé firmy už jsem nějaký řetkvičky pěstoval na podzimní výsev. To jsem vám taky bohužel zapomněl natočit, protože nebyl minulý rok čas a byl jsem rád, že jsem sotva to stihnul vysít. Ale právě tyhle řetkvičky, a to jsem je pěstoval na podzim, na podzimní sklizeň, a byly skvělý. Byly skvělý. Takže já věřím, že tyhle se taky povedou a budou taky skvělé. To bych měl řetkviček, výsev řetkviček hotovej v tomhle prostoru. Já vám to ukážu ještě zblízka. Asi to uvidíte. Tady takhle jsou vysetý. Hloubka je podle mě ty 2 až 3 cm. Abych, přátelé, věděl, kde mám řádek s řetkvičkama, tak si na kraj takhle těch řetkviček píchnu takovýhle kolíček, takový dřívečko, abych to věděl, kde to mám. Kde mám ten první řádek s řetkvičkama. A teďka zase úplně stejně tím prknem ty řetkvičky přihrnu a takhle je ještě můžu krásně udusat. Jedno prkno a co s ním jde udělat.
Tak přátelé, odměříme si 15 cm. Je tady, tak tady udělám první jamku. A vezmu si, přátelé, krásně saláty. Jak to musím dostat? Aha. Trošku mě zaskočilo. Oni nejsou překypírovaný. A jsou tady takhle v těchto vaničkách. Tak to bude zajímavý. Já z toho musím nějak dostat. Budu se je snažit co nejméně poškodit. A ono to naštěstí jde krásně od sebe oddělovat. Uf, to mi spadl teďka velký kámen za srdce. A jemně je sem začnu dávat. To jde krásně. Takže první salátek už je na místě. A já je ty saláty budu dávat v rozestupu. Nevím, jaký by měl být správně rozestup, ale řekněme si, že takových 20 cm. Jo, 20 cm, podle mě je to naprosto v pohodě. 20 cm je krásných. Tohle si dám teda stranou. Bychom měli saláty. Měříme si od nich 15 cm. Je tady. Přítel každého zahradníka je metr. Takže já si vezmu tohle. Zase prkno. Tak. Řetkvičky si zase schováme do pytlíčku. Jo, německé trio od firmy Demeter. A zase to prknem přihrneme. Kolíček si jenom přepíchnu z jedné strany do druhé. Ať vím, že tady jsem skončil. A zase si to přikryjeme. A zase to přitlačíme. Zase to udusáme. Tak. Mám tady další salát mix. Dám si je sem a zase 15 čísel od toho kolíku, to odměřím.
Čímž jsme se dostali. Čímž jsme se dostali, přátelé, asi ke konci záhonu. Takže tady dám ještě, takže tady. Jasně, já si tady udělám takový prstíkem, zjistím kde. Tak. Zase to zkusím z toho opatrně dostat. Ale lopatka má 20 cm, takže já to krásně můžu odměřovat podle ní. Že mě to nenapadlo dřív, přátelé. Nemusel jsem si sem tahat metr. To je takový lifehack. Změřte si, s čím pracujete a... Změřte si, s čím pracujete a můžete to použít jako měřící pomůcku. Tak. Právě se je snažím nějak moc neutápět. Aby nebyly v takovém vlhku. Přímo ty listy. Aby jim to spíš neuškodilo, než pomohlo. Chci tady tenhle. Tak vytáhnu si tady tenhle. Ten je krásný. A zase... Tak. Jo, že se snažím, aby to srdíčko bylo jakoby nad tou zemí, jo. Ale zase... aby tam byl pěkně posazený, aby v té zemině držel, aby do něj jenom nefouklo a on se nevyvrátil. Tak píchneme si sem tady tuto cedulku. Ať víme, že je to salát mix. A tak. A teďka to, přátelé, ještě zalejeme. Zalejeme jak řetkvičky, tak zalejeme saláty. Tato konev má skoro 11 litrů, takže myslím si, že to bohatě stačí. Protože... Že to bohatě, přátelé, stačí, protože zítra a pozítří má začít pršet, což nevím, když se podíváte nahoru, tak je tady krásně. Jasno zatím, ale to počasí se mění vlastně z minuty na minutu, z hodiny na hodinu,
Takže zítra nebo pozítří má pršet, takže myslím si, že to víc zalejvat teďka nemusím. Ale samozřejmě, pokud bude sucho a ta půda z vrchu oschne nebo bude suchá, tak to určitě zaleju ještě, jo? Takže úplně se neřiďte tím, že teďka jsem to zalil jenom 10 litrama. Prostě zalejte ty semínka i ty saláty podle svého uvážení. Jo, tak jako to dělám já prostě. Podle toho, co si myslím, že je teďka vhodné, tak to udělám. Ale to musíte vždycky vědět vy, co je vhodné pro vaše rostlinky. Jo, protože zalévání už je potom hodně jakoby taková věc, kterou každý vidí jinak. Jo? Někdo mi psal i v komentářích, ty moc ty rajčata nebo papriky zaléváš. No, já je zalévám tolik, kolik si myslím, že je vhodné, že ta rostlina potřebuje. A kdybych si myslel opak, že je potřeba zalejt méně, no tak je zaleju méně. Jo? Takže tohle myslím si, že podle každého uvážení, jo? Že to nejde brát úplně, jakoby, jak to říct, to nejde brát všechno úplně stejně, takhle bych to řekl, no. Tak a teďka si, přátelé, ukážeme ještě jeden takový lifehack na vyvýšené záhony, protože minulý rok mi někteří z vás psali, že jim do vyvýšených záhonů lezou kočky a vykonávají tam potřebu. A nebo rozhrabou ty vyvýšené záhony. Jo? My tady máme na farmě koček hodně. Jo? Jak třeba můžete vidět kočku tady. Takže no, tenhle ten je takovej, je to mazlík, no. Ale je tady těch koček hodně a bohužel do těch vyvýšených záhonů samozřejmě rádi lezou, rozhrabávají je a nebo do nich vykonávají potřebu. Takže můj takový lifehack je tady tyto karisítě. Já si vezmu právě teďka jednu a takhle je sem dám. Ale ty oka jsou stále ještě velký, jo? Já tady úplně pohodlně dám ruku. Takže je potřeba ty karisítě buď to koupit menší oka. Jo, buď koupit menší oka. A nebo ještě z vrchu dát přes ně další, jo? To je docela náročný, jednou rukou to dělat a jednou rukou to natáčet, ale všechno je možný. Všechno je možný. Ale raději si tu kameru teďka položím a snad mi to kočka neschodí. Mazej, mazej. To bych fakt nechtěl, to by mě mrzelo. A už mám málo baterky, tak si musím pospíšit. Jinak se mi vybije baterka a vy nic neuvidíte. Takže tady tyhle jsou takový nějaký provlečený přes sebe. Ale vezmeme třeba tyhle, ježkoj oči, tak tyhle. Tuto. To. A takhle přes ně položíme ještě. Tyhle, jo, a už
V podstatě tím snižujeme ten prostor pro ty kočky, kterým by sem mohly líst. Takže neulehčujeme to, ať nám neničí naši práci, ale snažme se, aby abychom jim v tom co nejvíce zabránili. Tak, přátelé, takhle to vypadá. Jsou na to daný ty kary sítě, jak říkám, můžete dát i menší, ale tohle to už krásně ty kočky odrazuje na to lézt. Hlavně se jim na to blbě skáče, když to takhle ještě přečuhuje, tak se jim na to blbě skáče. Jo, takže můžete pořídit i menší kary sítě s menšíma okama a takhle na ty vyvýšený záhony to dát. Já vím, přátelé, nevypadá to zrovna dvakrát esteticky, ale je to praktický a proti těm kočkám to funguje. Že? Že to funguje proti kočkám, co? Ty mizero. No jo. Tak máte i ve videu koťátko. No. Tak, přátelé, já vám moc krát děkuju za shlédnutí, děkuji vám za vaši podporu, doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte prosím palec nahoru, pokud ne, dejte palec dolů, i to pochopím. A pokud mě chcete podpořit, zanechte mi na tomto kanále odběr. Protože tím mě opravdu hodně podpoříte a podpoříte tím i další tvorbu videí, jako jsou třeba tyto. Takže já vám moc krát děkuju, mějte se krásně a ať se vám daří.